Ahoj, Jay vás vítá u dalšího videjka, jsem zpátky, jdeme se podívat, co se ukrývá v tom balíčku. Vy už to teda nejspíš víte, protože to bude určitě v názvu videa. Takže já to trhnu. Ale jsem dlouho na to čekal. Zajímavá věc. Je to takzvaná kalibrační kartička pro fotografii nebo pro videotvůrce. Nic jakoby zásadně složitého. To je provázek na krk jako bonus a v pytliku se ukrývají tyto tři kartičky, šedá, černá, bílá, podle kterých si můžete kalibrovat vyvažení bíle na foťáku. Je to taková základní pomůcka pro fotografii. No a v Česku se to prodává za celkem dost, dá to kupovat za srandovní cenu, tady vám ji dám. Šedá karta je 18%, černá je černá, bílá je bílá. No a jelikož mám dva kousky, objednal jsem dva kousky, tak si uděláme soutěž. Asi bych byl nejraději, kdyby soutěžili lidé, kteří fotí a kterým by se to k něčemu hodilo, ne že to někdo vyhraje a prostě mu to pošlu a on to hodí někam do šuplíku a bude mu to na nic. Takže a jasně, teď jsem na to přišel. Normálně uděláme soutěž takhle. Like na videjko, to je klasická vydíračka, ale do komentářů mi napište, vy co o to chcete zasoutěžit a pak někoho vyberu. Napište mi, jaký máte foťák, čím fotíte a jak se vám s ním fotí. Podle toho poznám, že tomu trochu rozumíte. Pokud teda nebudete lhát, že to už je na vašem vědomí a svědomí. No a já to pak vylosuju a pošlu vám to, můžete kalibrovat. To bylo pro toto videjko všechno. Díky, že jste se koukli. Mějte se krásně a u dalšího videa na viděnou. Mimochodem, můžete kliknout tady na ty dvě videjka a kouknout se na něco jiného mojeho. Čau.